Ahoj z Vivy Ostrava, dneska bychom vám rádi představili inkubátor, produkt Vivy, který děláme tady s Jardou Procházkou. Dneska ho tady u nás vítám a rádi bychom vám představili inkubátor právě formou rozhovoru. Chtěla jsem se zeptat, ten inkubátor je vlastně produkt, který jsme vyvíjeli po dobu 2 měsíců a ještě částečně na něm pořád děláme. A budeme dělat v průběhu. V čem je tak odlišný? Protože můj pocit z toho je, že opravdu dostane z lidí to nejlepší. A dalo by se říct, že cítím, že ten inkubátor je i super, vlastně ten název, co jsme vymysleli společně, protože se něco klube, něco nového vzniká. A mně to totiž přijde, já jsem docela skeptická v rámci toho, že tady je hromada úřadu práce, máš hromadu prostě produktů takových, jakože přijď podnikat, my tě to naučíme, jakože dalo by se říct, je to opravdu jakoby pro všechny, nebo kdo by chtěl třeba se naučit podnikat, nebo v čem vidíš tu největší přidanou hodnotu toho inkubátoru? Tak já bych začal tím úvodem, co jsi tam vlastně zmínila. Tady v Moravskoslezském kraji je podle zprávy kraje, myslím, že byla nějaká zpráva jako výstup, kde dělali analýzu, co všechno tady je za podnikatelské a inkubační aktivity, tak bylo tuším, že 26 nebo 29 inkubátorů. To je zajímavý, prostě podle mě jich tolik není ani v Praze, ani v Brně, ale prostě ten dopad není nikde vidět. Jo? Většinou je to prostě třeba jenom pračka na peníze, nebo prostě interní nějaká věc, která se zaměřuje třeba na nějakou malou konkrétní skupinu. Jo? Že ten dopad není veliký, tím nechci říct samozřejmě, že všechno jsou ty pračky, jsou určitě i fungující. A to, jak jsme to vlastně dělali spolu, že jo? Jak nám to samo vzniklo, protože my jsme takový záměr neměli. Tak to důležité, co tam bylo, je právě poskytnout to, co tady těm inkubátorům ostravským chybí, nebo to, co aspoň my vnímáme, že tam chybí a co samozřejmě zmiňovali lidi. A to je ten úplně první krok. Ty inkubátory vlastně existující, oni jsou zaměřený na to, že někdo už má nápad a oni mu dají veškerý ten komfort kolem. Dají mu prostor, dají mu ekonomické poradenství, pomůžou mu zařídit firmu, investory, pomůžou mu ten produkt nebo ten nápad, který má už nějak rozpracovaný, dostat na trh. Všechno tady to kolem, jo. Ale s tím jádrem už jakoby, nechci říct, že nepočítají, ale počítají s tím, že ten člověk už to má. Má to rozpracovaný, ověřený a funguje to. A my právě přesně děláme tady ten první krok, kdy spousta lidí má třeba nápad, spousta lidí, ale dokonce mám třeba spoustu přátel, kteří říkají, jo, já jsem měl takový nápad, teď ten nápad popíšou. A pak přijdou za půl roku, ukážou mi nějaký časopis, nějakou firmu a řeknou, dívej, oni to udělali a ono jsem teďka být milionář, ne? Prostě to je ten můj nápad, prostě před tím rokem nebo rokem a půl, jo. Akorát já nemám tu schopnost jít a udělat to. Jak to, že oni to udělali a já ne? Takže prostě to důležité, na co se zaměřujeme my v tom inkubátoru, nebo inklubátoru, ať používáme ten pojem, tak je právě úplně ten první krok. Mám nápad, nebo nemám nápad, nebo prostě si myslím, že by něco mohlo fungovat a my pomůžeme těm lidem ty nápady opravdu prostě uchopit, popsat, ověřit s lidma v reálu, jestli ten nápad funguje, jestli by mohl fungovat, jestli by o to byl zájem. A samozřejmě nám jde o to, aby za to lidi byli ochotní platit. Takže nejenom, že jo, ten nápad je skvělý, ale aby z toho byli fungující biznes. No a to mě napadá, myslíš si, že takový tradiční ostravský občan zaplatí za něco, co může u pracáku dostat zadarmo? To je právě ten rozdíl, jo. Že jsem třeba student, jo, rozumíš? Je o to, že děláme něco, co už existuje. Proč vytvářet něco, co už existuje, jo? Opravdu děláme něco jiného. Mm-hmm. To, s čím třeba při vší úctě pracovní úřad a úředník, nedej bože, který prostě jede podle nějakého programu, který musí naplnit, jo? Protože ano. Je to jakoby jeho odpovědnost v té práci. Takže prostě oni toto nedělají. Oni nepomáhají lidem vzít tu jejich myšlenku, rozpracovat tu myšlenku, ověřit. Oni počítají, že ten člověk tu myšlenku má, nebo že ji přinese sám. Mm-hmm. Jo, to, ten hlavní rozdíl toho inkubátoru je v tom, že ten člověk přijde a řekne, no já si myslím, že mám myšlenku, nebo přijde a řekne, já nic nemám, já nic nevím, poradte mi, pomožte mi, čím bych se jako mohl živit. Jo? Takže prostě hlavní je, že my s nimi pomůžeme. A to si myslím, že je to ostravské specifikum, jestli si to teď takhle můžeme říct. Mm-hmm. Je to jedno z těch ostravských specifik, že? Já si myslím, že toto není specifikum žádné lokality. Toto je naprosto běžný, že prostě spousta podnikatelů a nefunguje jim podnikání, nebo funguje jim tak, jako, já tomu říkám, nefunguje. Oni se tím uživí, ale prostě dělají 12 hodin denně, moc to lidi nekupují,
a myslí si, že aby to zlepšili, tak musí dřít o moc víc. Aha. Ale ta věc je, ta podstata je trošku někde jinde. Kdyby se zacílili, zaměřili opravdu na potřebu, kterou lidi mají a jsou za ně ochotní platit, tak naopak můžou dělat ještě míň a vydělají ještě o něco víc. Jo? Takže budou mít klidnější, vyváženější život a líp jim to bude fungovat. Takže toto není to specifikum. Že jakoby zacílí tu energii, konkrétním směrem. Mají 100% tak. Nějakých, že jo? Tak prostě nějakých 60% tak. Můžou cílit. Přesně. Jo? A jakože tím, když mám produkt, který nikdo nechce, takže budu dřít víc, tak to neznamená to, že ho budou lidi najednou chtít a že ho prodám víc. Že jo? Takže smyslem je právě vzít ten produkt, tu myšlenku, ten nápad. To je chyba, kterou dělá většina podnikatelů. Já jsem ho udělal nespočetněkrát, takže vím, o čem mluvím. Díky tomu vím, že teďka je dobré to dělat trošku jinak. A v podstatě vzít tu myšlenku a jít s ní ven. Z minimální verzi. Spousta lidí říká, no já to ještě nemám ideální, já s tím nemůžu ven. Jo? A za 2 roky myšlenka naprosto zastarala a on stejně ještě není v ideální fázi. Říkáš testovat. To znamená, teď tě úplně jakoby zastavím v tom, aby jsme zkusili jít úplně do reality. Mám kamarádku, která rozjíždí květinový krámek. A nemá lokalitu, nemá prostě prostor. Ale už má nápad, už bych chtěla vázat kytky. Co bys mi poradil? Přesně jako tak, jak to leží a běží. Tak jako, úplně první krok. Jak to testovat? To první, jakoby, ještě než jdem testovat, je vůbec ověřování toho problému. Jestli toto lidi chcou, jestli chcou lidi kytky. Takže prostě půjdu za nějakýma nejbližšíma, které znám, za lidma, které znám. A ti mi třeba doporučí někoho dalšího ještě, za kým můžu jít a budu se jich ptát prostě. A jestli když jsou nějaké významné situace. To má za sebou. Takže ví, že prostě a 4 měsíce od doby, kdy jsem poprvé dal přítelkyni pusu, tak jasně, samozřejmě ona to řeší, tak musím jí koupit kytky. Ano, ví, tady tyhle. A kupuju v Albertu supermarketu, protože jsou za 30. Super, takže první krok vůbec zeptat se, jestli je ta potřeba. Druhý krok, což by bylo ještě v tom prvním jako dotazování, bych se ptal už i na tu cenu, na tvár, formu a na takové věci, protože když kupují v tom Albertu ty kytky za 30 korun, tak to může naprosto v pohodě naplňovat jejich potřebu. Ale taky to tam můžou kupovat proto, protože nemají jinou možnost. Takže potřebuji zjistit, proč to tam kupují. Jo? Já třeba vím, že zákazník nekupuje moje produkty, ale to je teprve první krok. Já vím, že je nekupuje, ale nevím, proč je nekupuje. Nekupuje je proto, že o nich neví, nekupuje je proto, že je nechápe, nekupuje je proto, že jsou drahé. 3 naprosto rozdílné věci. Jo? Takže zároveň prostě, když bych se dotazoval. A šel bys jakoby do terénu. Tak. A šel bych do různých terénů i s různýma kytkama. Jo? Různý typy. Prostě vůbec bych neřešil stánek, prostor. Vezmu pár kytek, stoupnu si na nějaké místo a zjistím. Prostě, jestli o to je zájem, jestli ti lidi chodí, jak se na mě dívají, jak ke mně přistupují, co mi řeknou, když tu kytku vezmou. Ježíš, to je oproti tomu Albertu za 30 úplně něco jiný, já bych vám dala klidně 100. Když to řekne, tak řeknu, OK, tak mi dej, dáš mi, stojí 100. No víš, já to jenom tak říkám. Jo, že to jsme se teď dostali k důležité fázi, protože u toho ověřování se mi zdá, že jsme jako u toho se zastavili a bylo to hodně důležité. Vlastně ten krok ještě k tomu, aby ten klient jakoby u toho ověřování fakt byl ochotný prostě se přihlásit, opravdu to udělá. Jakoby, tak. Klíčový v tom ověřování, protože co my běžně děláme, a zná to asi každý z nás, kdo někdy přemýšlel, že půjde podnikat, že měl nějaký produkt a přišel za v rodině, že jo, za partnerem, partnerkou, za rodiči, za přáteli a řekl, koupil by si to a skoro všichni, pokud to není nějaký šťourálý pál, tak by řekl, jo, úplně, to je super, koupil, pak ten produkt máte, přijdete za tím člověkem, že jo, přijdeš za ním, řekneš mu, tak si ho ver, no víš, takže v tom ověřování je důležitý, že ověřuju i ten cenový model. Jo, ale to je klasická reakce, že jo. Takže, jak říkáš, úplně fakt jako to ověřování i v té ceně. Takže když řeknu, stojí to 80 korun, nestojí to 30 jako v Albertu, tak stojím kousek od toho Albertu třeba, kde ti lidi hodně chodí a už to dávám za těch 80 korun. My jsme tady se dostali vlastně k podstatě toho inkubátoru, že vlastně to je ten začátek. A dalo by se říct, že když máš časovou osu toho inkubátoru, začínáme, myslím, 30. září. A tohle je jenom úvodní zkuska, ale potom vlastně během těch 2 měsíců tak začínáme právě tím ověřením. Mm-hmm. A nebo začínáme něčím, kdy si specifikujeme i ten nápad. Co když žádný nápad mi nebude? Přesně tak. Určitě je důležitý, začínáme ještě o krok před tím, ale že prostě se zaměříme na to, co jsou, kdo jsou, co je baví,
co už zkoušeli. Když teď uvažuji, že tam vstupuje krásně ta konference o talentu, vlastně o hledání a nalezení a uplatnění svého talentu. Myslím, že ta je 3. října. Aha, a hnedka vlastně následující den děláme ten první workshop, takže pokud někdo ještě neví, může i přijít na konferenci a ta konference mu taky může trošku pomoct, když uslyší nějaký příspěvek, tak s ním zarezonuje a řekne, je, to se mi líbí, to jsem vždycky chtěl dělat, pak uvidí druhý a řekne, no, to není nic pro mě, jo, obdivuju třeba ty lidi, ale to já bych dělat nechtěl. No, takže ten inkubátor teda zkusí najít ten talent, to je první krok. Druhý krok je, že to jdeme ověřovat, jdeme to ověřit. Ověřujeme opravdu v ulicích, jakože přímo půjdeme chodit s těma lidma, nebo mě vypustíme. My ne, právě že je to hodně, my za ty lidi nic neuděláme. My je můžeme pomoct, trošku je vést za ručičku, dát jim jako berličku, aby se jim líp chodilo, ale stejně všechno si musí odpracovat sami. Takže my ani neslibujeme takovéto v našem programu, 21 denním programu, vyděláte 5 milionů prostě za 3 týdny, ale kupte si nás, jo, to nemůžeme slíbit, protože to záleží hrozně moc na těch lidech. My je k tomu můžeme navést, připravit, pomoct jim, ale je to jenom o nich. Jestli na konci, na třeba za ty 2,5 měsíce, dlouho zhruba nám to bude trvat, jestli už budou mít platící zákazníky. Je dost možný, že můžou mít perfektní fungující biznis na konci. Je dost možný, že si ověří, že to dělat nechcou a že jsou spokojení v zaměstnání. Oba dva takové výstupy jsou pro nás úplně prostě perfektní, protože ten člověk najednou ví, co chce dělat. Padlo? Mě teď napadlo, co když my teď mluvíme hodně mladým lidem, ale co když jsem třeba jako paní, máme paní... Já tam teď právě měřím do odpovědí. Tam je právě docela důležitý uvědomit si, že cokoliv udělám a nikdo to nechce, tak je obrovský plýtvání. V těch běžných stížnostech, nebo co lidi běžně říkají, je... Ta nejhlavnější věta, co vlastně asi slyším od každého, je, já nemám čas. Jo? Nemá čas, ale pak prostě utratí obrovský penzum času na něčem, co nikdo nikdy nechce. Nebo vezměme třeba práce, že zaměstnání dělá něco, co je naprosto zbytečný, nevidí v tom smysl. A to je tak obrovský plýtvání tím talentem a hlavně časem, energií toho člověka, že je to nesmysl, úplný nesmysl. Jo? Děláš něco, dokud to nebude ideální, tak s tím nechceš jít ven, pak s tím jdeš ven a nikdo to nechce. Takže naopak si myslím, že pro lidi prostě, co mají rodiny, pro lidi prostě, co třeba pracují, ale při práci si chcou něco dělat, něco, co je baví a mít z toho třeba i nějaký příjem, tak pro ty je to naopak super, protože maximalizujeme zisk z toho jejich času. Máme to třeba 2 hodiny týdně. A toto je pro mě nejstěžnější věta celého rozhovoru, jakože to plýtvání, vlastně to, co ten Ostravák celou dobu dělá, co tady vidíme, prostě proto je ten dopad asi takový, tak je to pořád to neověření toho, jestli to ten trh chce. A jakým způsobem to tomu trhu jakoby zkomunikovat, marketingově, co mu říct, jakože, co to vlastně je, protože ona u těch kytek taky bude stát a bude říkat, jakože asi tohle je kytka, vázala jsem jí, jo, jak jsem jí vázala, použila jsem přírodní materiál, proto je to jako ta cena docela konkurenceschopná. Dělala jsem to ručně, že jo. Přesně tak, jako. No a takže ještě, aby jsme si zhrnuli, teda ten inkubátor, začátek je vlastně ta úplně úvodní zkuska. Co chci dělat, proč tak. To, jo, 30. Tam můžou přijít lidi ještě nezávazně, podle mě, ne? Tam, určitě, tam určitě. Budou moc lidi chodit. Spousta lidí, a my tady teďka něco říkáme, ale pro spoustu lidí to může být příliš ještě obecné, nekonkrétní, takže na té zkusce si řekneme, jak budou probíhat, jaké workshopy, že mezi těmi workshopy budou i pravidelné zkusky, že ti lidi budou mít svého mentora, kterému můžou volat. Nechci říct úplně každý moment, řekněme, že po 9. už radši ne večer, aby měli chvíli Můj mentor. Samozřejmě, ty budeš mít specifické podmínky do 2. Ale prostě ne, že jak se to samozřejmě domluví ty pravidla, ale budou mentoři, bude konkrétní program, budou pravidelné schůzky mezi těmi programy nebo mezi těmi workshopy a na konci samozřejmě závěrečné prezentace, které zase jsou hodně a můžou být hodně zajímavé právě pro investory, pro inkubátory, které tady fungují, které zase umí něco, co my nechceme dělat. My se zaměřujeme na to, co nám u nich chybělo a může být pro ně hodně zajímavé, že na konci bude člověk s nápadem, ten nápad bude ověřený a oni právě mu dají všechno to, co umí dobře. To, co zase my třeba tolik neumíme. Jo? Pomůžou mu prostě s tím udělat z toho firmu. Takže to je ten začátek. Tam může přijít kdokoliv, přijít prostě babička, která chce jako háčkovat. Úplně kdokoliv, jako taky pro úplně kohokoliv to neděláme. Tam bych specifikoval trošku... Jako babička, která chce podnikat, tak jsem chtěla říct, jo? Že prostě nemá... Ale pojďme si tu cílovku říct. Jsou to lidi, kteří by chtěli podnikat, ať už jakože třeba na hlavní nějaký poměr nebo při práci. Jsou to lidi, kteří třeba jsou zaměstnaní a chcou být dál zaměstnaní. Není to jenom pro podnikatele.
ale vnímají, že v té firmě, prostě aby ta firma přežila, což je dneska drsná realita, ano, musí umět inovovat a reagovat na změny. Změny na trhu, prostě změny v technologiích, změny v legislativě, jo? Mhm. Takže schopnost jakoby inovace a schopnost reakce na změny, to je vlastně ta věc, kterou my ty lidi naučíme, jo? Takže oni potom budou schopni toto přinést i do té firmy. Takže i pro zaměstnance je to zajímavé. A samozřejmě tady ještě třetí skupina, která neví. Já nechci podnikat, já jsem jako spokojený, já nevím, ale jako zní to pro mě zajímavě. Jo. Tak ti můžou přijít určitě taky, protože se můžou nějak prostě spojit s těmi dalšími, co zase naopak mají nápad a oni se v něm uvidí a řeknou, je, tady bych chtěl pomoct, to je úplně super. Jo. A to je vlastně jeden z těch workshopů nebo produktů, kterýmu říkáme Burza, kde se právě budou spojovat lidi, kteří mají nápad, kteří mají dovednost, kteří nemají nic, mají, každý něco má, ale kteří neví, jestli něco má, nemá a můžou se tam spojit a právě společně dál ukázat. Tak, takže to je super, jakoby ta cílovka, že je zaměřená úplně na všechny lidi, kteří mají co s podnikáním jakoby do budoucnosti. Tak, nebo, změnou, nebo inovací, změnou potřebou změny. Jo, že, no, myslím, že právě ta Ostravě docela prospěje, že máme spoustu tady těch třetí části té skupiny. Jdeme dál, takže první workshop 30. potom se vlastně půjde do toho testování, teda dohledání talentu. Tam vlastně si uvědomí, co chtějí dělat pro lidským a tak dále. A potom jde do ověřování produktu, to je docela... Ještě není produkt, ještě nemůže být ověřování. Tady nejdřív budou vědět, co chcou dělat. Nebo ujasní si to, ano, to, co dělám, je to, co vím, že jako dělat chci, nebo mám, nebo prostě kde sebe vidím, kde sebe cítím. Takže tam ještě nebude nic konkrétního ve formě produktu. Mm-hmm. Tam bude spíš víc jasno, že si ten člověk nastaví zrcadlo a podívá se, aha, toto jsem vlastně já, proč jsem to přehlížel, jo, vždyť já jsem dobrý v psaní, vždyť já jsem dobrý v lektorování, vždyť já jsem dobrý prostě v těch kytkách, jo, rozumím jim. A potom právě bude workshop, kde ti lidi s těmi nápady, které mají, je v podstatě nějak sformalizují. Uděláme Canvas, business model Canvas nebo Lean Canvas, což je takový formální nástroj, který pomůže ten nápad uchopit a dát ho na tu zem, jo. Prostě z těch krásných myšlenek ho zmotnit. A pak právě výsledkem toho jsou ty věci, které ověřovat. Za kým s tím mám jít, kam si s těma kytkama stoupnout, jak tam s těma kytkama stát, jo? Co případně těm lidem říkat, co tam nabízet. Asi budeme s mentorem i jako určitě, přesně potom tak ještě dořešovat. Mm-hmm. No a tak tohle by byla ta další fáze. Co je další fáze, Jardo? Pak bude ještě ověřování toho ověřování, že přijdu s tím vstupem a na základě toho vstupu od těch lidí zase upravím ten svůj model, takže příště tam udělám třeba stánek. Nebo už řeknu, aha, tak tady tyto tři místa byly takové nejlepší a na těch třech místech zkusím stát třeba o chvíli díl i se stánkem. Jo, že už bude vidět i trošku to prostředí, jaké bych chtěl třeba mít v té. Tak proto se to jmenuje Canvas, že to je od plánu A, plánu, který přesně funguje. Tak, přesně. Odstraňuje to tu nejběžnější chybu. Já mám nápad a ten nápad prostě jdu okamžitě realizovat, protože si myslím, ano, že myslím, bude fungovat. Jo? A on bohužel prostě z 90% nefunguje, protože se přesně nepotkává s tím, co ti lidi chcou. Ale ve skutečnosti, když za těma lidma jdu, tak tam stačí změnit jenom prostě malinkou drobnost, tak, jo? Pár drobností a najednou to kupuje spousta lidí. Jo? Pamatuješ si na ten spray BD40, to je tím, co stříká škola, tak to je vlastně příklad, že jo? Protože oni se to pojmenovali podle toho, že to je až 40. pokus od toho, co měli původně. Možná druhá taková ukázka, která je jakoby profesionální úplně z pohledu spousty lidí, Apple. Podívejte se na jakýkoliv, nebo podívej se ty, na jakýkoliv první produkt od Apple. iPod, iPhone, tablety, to všechno, ta první verze je jakoby fungující prototyp. V ten moment, když to jde na trh, tak už to všichni kupují, konkurence to začne vyrábět taky, přihodí tam víc funkčností, něco jako doladí, co ten Apple tam schválně neměl, ale ten Apple už dávno dělá na verzi 2, která zase bude úplně někde jinde, než ty kopie té verze 1. Jo? A to je přesně ono, a zase vytvoří nový trh, že jo, tím, že dá tu druhou verzi, jo, za rok. Já tě ještě zastavím, protože tohle to celé, jako jak teď se bavíme, tak je to takové honění toho trhu, jo, že přece jenom, teď ti to řeknu z ženského pohledu, že máme spoustu lidí kolem, kteří jakoby se nechcou honit, jo, pro ně je vlastně ten styl života neudržitelný v tom, jak teď žijeme a že
víceméně nechtějí jako přemýšlet, jak dostat prostě protivníka, dalo by se říct. O tom nejde, to neděláme. No, nebo předběhnout, jo, dalo by se říct. Je v tom inkubátor, jakoby nechatí ten prostor, protože... Určitě. I pro tu pohodu, jakoby, že... Určitě, pro každýho. To je jenom postup, který prostě použijeme na to ověřování. Mm-hmm. Ale každý z nás je jiný, že jo, každý z nás je prostě originál a má své úžasné prostě schopnosti a dovednosti, které ten druhý nemá. Tak právě proto my, každý bude mít své mentora samozřejmě a ten mentor s ním bude procházet tím procesem, ale ten proces to je jenom jakoby postup, který ho vede. Každý si to bude dělat samozřejmě po svém, že když se bojím mluvit s lidma, tak nedomluvíme jako první akci to, že půjde ten člověk na konferenci, kde je 1300 lidí a vystoupí před nima. Jo? To by byl obrovský skok, takže půjde nejdřív za těmi blízkými, tam se cítí dobře, oni mu dají hned první zpětnou vazbu. Jasně. Pak poprosí přátele těch přátel, jo? A tak prostě může postupovat dál. Takže určitě nejde o to porazit konkurenci, ale jde o to být sám sebou, být v tom podnikání sám sebou. Jo? Já prostě mám přátelé, s kterými jsme dělali v předchozí firmě a my děláme hodně podobné věci, ale mě oslovuje trochu jiná sorta zákazníků než je. A jejich zákazníci jsou naprosto spokojení s nimi, protože přesně naplňují tu jejich potřebu. A moji zákazníci jsou zase přesně spokojení se mnou, protože zase já naplňuji tu potřebu, prostě, kterou oni mají. Takže my se zaměříme i na to, aby každý z těch lidí prostě tam ukázal sebe, že je to o něm, jo? Že každý jsme jiný. Takže určitě na to bude prostě. A ty jsi řekla, že ti lidi chcou ten work-life balance, jako někteří nebo hodně nových lidí. My to ani nebudeme dělat pro takové ty dravé, já chci vydělat 10 milionů, jo? Ne, my chceme tam mít zatím to proč. Proč to děláš a když to budeš dělat dobře, tak tím i dobře vyděláš, jo? Pokud to dobře nastavíme, nějaký samozřejmě. Přesak asi. Aha. Takže pro nás je právě důležité to testování a ten postup v tom, že ti lidi zjistí, na co se mají zaměřit a budou dělat jenom to, co je podstatné. Jo? Nebudou honit 10 zajíců, kde vyplýtvají obrovské množství energie a nic nebude fungovat, ale vyberou si jednoho, dva, tři zajíce, kde to bude mít pro ně smysl a na ty se zaměří a tím pádem zredukují prostě 7/10 energie a když část těch 7/10 dají tady na ty 3 zajíce, tak budou mít furt dost energie, zbyde jim pořád hodně času a zároveň, protože tam bylo zaměření se na jednu, dvě, tři konkrétní věci, jim by i toto mělo fungovat víc. Takže ve finále budou bohatí. Ve finále budou bohatí jak časem, pocitem, tak i třeba těma penězma. Však samotný inkubátor tak vznikl, že jo? My prostě jsme začali nebo upravovali nějakým způsobem čitelnost Vivi, že prostě problém byl ten, že nebylo zcela zřejmé, co vlastně děláte, o co se snažíte. A díky tomu vznikla burza a z burzy se najednou vyvinul inkubátor a stejným způsobem ho budeme vyvíjet dál. Napojuju teďka na to, co se ptala. Budou tam jedineční jedinci a vůči těm lidem my budeme upravovat neustále i ty vlastní workshopy, to složení. A závěrečné prezentace jsou potom na konci toho inkubátoru, jsou vlastně vyústěním, uzavřením inkubátoru, kde navzájem sobě si budou ti lidé taky prezentovat, to bude probíhat průběžně pořád, budou si dávat zpětnou vazbu, ale toto budou ty finální. A tam chceme zvát investory, inkubátory, v podstatě možná i firmy, protože vlastně každý z nás je naprosto úžasný, jedinečný a to, co mnohdy vnímáme jako něco, že pro nás to vůbec není, my jsme někdo malinký, tak naopak to tak vůbec není, naopak je to přesně pro nás, protože tam teprve si uvědomím, co teda vlastně chci dělat, jak to chci dělat, vyzkouším si to, ověřím si to. Jo? Takže nikdo není, za první bych teda zdůraznil, že nikdo není obyčejný. Každý jsme jedinečný, na světě neexistuje druhý člověk, který by byl jako ty, jako já. Každý máme nějakou jedinečnou vlastnost a právě proto je krásný najít si v té skládce těch ostatních lidí to naše místo. Jo? Protože tam přesně jsme potřeba a nikde jinde prostě, když si budu hrát na někoho druhého, tak nikdy nebudu takový jako on. Jo? Vždycky tam bude něco umělého, na co si hraju. Je to teda samozřejmě hlavně o těch lidech, ale oslovili jsme a prostě co s náma budou chodit na ty workshopy a kdo bude dělat mentory, jsou majitelé firem, jsou to lidi, kteří dlouho podnikají, jsou to lidi, kteří třeba konzultují, jsou mentoři nebo pracují ve firmách, jsou to odborníci, zároveň ličtí lidé. Ale ještě jsme nezdůraznili jednu věc, že v té druhé části, řekněme za nějaký měsíc a půl, bude ještě prostor pro lidi vybrat si z nějakých dalších tematických workshopů. Někdo bude chtít pomoct trošku víc s financema, s ekonomikou, tak prostě si vybere workshop z této oblasti. Někdo bude chtít hodně pomoct třeba s těmi
s těmi, jo, a k tomu mluvíme už tady o té druhé části, kdy projdeme ty základní povinné kroky, tak někdo další bude chtít zase více zaměřit na to, jak mluvit se zákazníkem, jak se dostat k zákazníkovi. Někdo další bude chtít pomoct s marketingem, protože bude postupně odhalovat tým, budeme postupně odhalovat ten program ve konkrétnějších detailech, takže chceme vlastně, aby se... Takže se koukejte dál, protože dívejte se na stránky www.vyvalstrava.cz.